Prakticky od narození žiju a bydlím v Chrastavě. Celý můj osobní, soukromý, ale i profesní život je tedy úzce spjat s naším městem. Z toho důvodu mi velmi záleží na jeho rozvoji a rozmachu. Protože vytváření podmínek pro vzdělávání je jednou ze zásadních povinností města a protože škola je jednou z nejvýznamnějších institucí, do které děti našich občanů přicházejí, rád bych usiloval o rekonstrukci a přístavbu jedné z budov základní školy, to je budovy ve školní ulici. Rád bych tak naplnil jeden z dílčích cílů, kterým je kvalitní škola jako hodnotná vizitka města Chrastavy.